dneska se spolu setkáváme, my upřímné máme přátelství. Ukážu ti celý velký svět, všichni ti to můžou jen závidět. Společné výlety a na nich já a ty, prožijem spolu spoustu krásných příběhů. Tak už pojď. Krtek a panda. Kouzelné základní barvy. Můj krásný ocásek, postříkám ho jako květina. Nežádoucí chlup. Ne, můj krásný ocásku, teď 3 dny nemůžu ven. Je někdo doma? No je tam. Tady, Líšáku, tvoje zásilka. No konečně. Co koukáš? Ještě si to nepodepsal. Teď je takové sucho. Musím o sebe dobře pečovat. Kdo mi pomůže, už nikdy nevylezu ven. Co? Zeptám se dědy. Juhu, opět přicházím do nového domova. Jo, Lišáku, už jsme zase sousedé. Musíš se více opalovat, asi máš na sobě plíseň. Kdo je tu plesnivý? To je prvotřídní kožešina. Ta červená se ti moc povedla. Skoro červená. Chlupáku, možná je zrovna v roce svého znamení. Budu muset hledat pomoc někde jinde. No jasně. Knedlík! Krtečku, tady je velký knedlík! Kdepak, jsem v pořádku. Aha, dobře, tak jdeme. To je ale něco, podívejte se Krtkovi na záda. Co je s mými zády? Krtečku, tvoje záda sfialověla. Silišák, že za to co? Můžeš ty? Já? No, mýlíš se. Opravdu? Jak to, že to nejde dolů? Co je to? Kosmetika? Smějeme to tím? To je moje vyživovací sérum. Pokud to chcete sundat, zeptejte se někoho staršího. Staršího? Tady je pouze děda Langur. Ty víš o dědečkovi? To si určitě Lišák. Nestarej se, kdo jsem. Radši si hned pospěš. Krtečku, pojďme se umýt do řeky. Pokud by to šlo smýt, nemusel bych se namáhat. Dnes je docela chladno. Jak to, že se koupete v řece? Dědečku, pojď se rychle podívat na Krtečka. Úplně sfialověl. To jsou lidské barvy na vlasy. Cože? Co? Takže to je nabarvení vlasů, no ale co dál? Dědečku, za jak dlouho se to vrátí zpátky? Až vyroste další srst. To je ale dlouho. Chci mít zase původní černou už. Dědečku, rychle něco vymysli. Krtek se do toho dostal kvůli mně. V přírodě máme také mnoho barviv, ale to, které barví černě... No tohle přemýšlím. Zase usnul tak nevhod. Pojď, půjdeme se podívat do lesa. Mm-hmm.
tahle tráva udělá modrou barvu. Víš, hledáme přírodní barviva. Pojď prosím s námi. Hop! Jdeme! Konečně jsme nějaké našli, ale není to bohužel černá barva. Kvak, prší, chovejte se. Kvak, kvak, kvak. Rychle pryč, počkejte. To přece nejsem já. Teďka, co má Gua Gua na hlavě, barví do žluta. Půjdeme s ním a motýlem se dědou Langburem. Co ty na to? Ale černá kytka! Černou kytku budeme hledat až zítra. Mám tady všechny tři barvy. To je indigová, přírodní modré barvivo. Žlutá gardenie, tu můžeme použít jako žluté barvivo. Ještě přineste nějakou vodu. Teď už jen potřebujeme najít něco bílého, abychom mohli vyzkoušet tyhle tři barvy. Pojď, namaluj to sem. Chvíli to potrvá, než to úplně zmizí. Kvůli krtečkovi, kvůli ostatním, začni. Motýlku, můžeš vstoupit do červené misky. Gua Gua, ty bys mohl vstoupit do modré misky. Všichni mají svou původní barvu. Máš pravdu. Dědečku, mohl by tam krteček také vstoupit? Nejde to. Tato barviva jsou namíchaná na základě původních barev s novými barvami. Vznikly tak nové. Už to chápu. Původní modrá s červenou dělá fialovou. A žlutá s modrou dělá zelenou. A co dělá? Potřebují červenou. Lišáku, ty jsi také obarvený. Nebýt mě, tak byste se nikdy nedostali k tak luxusnímu barvivu. Takže ta balónová past byla tvoje dílo. No, správně. Chtěl jsem, abyste mi pozbírali barviva. A teď se můžu vrátit ke své krásné barvě. Nepotřebuješ tři barvy, jen. Už je moc pozdě. Stačilo se vykoupat ve žluté barvě. A jak se to mohlo stát? Chci domů. Smícháním těchto tří barev vznikne černá. Už to víme, ale jsme bez barviv. Černá! Krtečku, horká voda už je připravena. Nechtěl by ses vykoupat? Dobře, děkuji. To je uhlí. Když jsem rozdělával oheň, zjistil jsem, že je to přírodní černé barvivo. Děkuji! Vydrž. Bříško už je zase bílé. Děkuji ti moc krát. Jsme dobří kamarádi. Není zač. Ačkoliv příroda má tolik krásných barev, mám stejně nejraději černou, protože je to naše společná barva. Mně a mých kamarádů. Lesem i loukou, řekou a cestou běžíme stále dál. Sluníčko.
kdo by se jen bál. S větrem letíme, hory vidíme, život je nádherný. Nejkrásnější však je naše přátelství. Lesem i loukou, řekou a cestou slyším radostný smích. Vidím jen úsměv na dětských tvářích. S větrem letíme, hory vidíme, život je nádherný. Nejkrásnější však je naše přátelství. Nejkrásnější je naše přátelství. Chviličku stůj, už se zase spolu setkáváme, my upřímné máme přátelství. Ukážu ti celý velký svět, všichni ti to můžou jen závidět. Společné výlety a na nich já a ty, prožijem spolu spoustu krásných příběhů. Tak už pojď. Krtek a panda. Dědečkovi brýle. Dědo langure! Je tu! Jsem tu. Dědo langure, mám pro tebe zásilku. Pojď si prosím, prosím, tady. Konečně to dorazilo. Rychle mi to podej. Tak, a je to. Já už tedy půjdu. Děkuji. Ahoj. Tak se měj. Co to je? Ukažte mi to. Já to chci ochutnat. Dej Dejte mi taky. Brýle tady nejím. Já si myslím, že tohle je ale důležitější než jídlo. Tada! Je, dědečku, sluší ti to. Vypadáš tak úplně jinak. Krtečku, asi jsi pořádně neumyl obličej. Na bradě máš ještě drobky od chleba. Dědečku, ty máš ale dobrý zrak. A to všechno pouze díky mým novým brýlím. Krtečku, zahrajeme si čínské šachy? Jasně, zajdu pro Heheho, aby mi fandil. Kdo stojí výš, vidí nejdál. Cože, děda langur nosí brýle, že by snad chtěl vypadat jinak? Dědečku, kam se to díváš? Tamhle. O 800 metrů dál klade krokodýl vejce. Celkem jich nakladl 6. Děláš si ze mě legraci? Jak tam můžeš dohlédnout? Řeknu ti, co vidím o 1000 metrů dál u tebe. Dobře. U dveří se suší prostěradlo. Ale ta žlutá mapa se nějak nevyprala. To jsou věci. Lišáku, nepočural ses náhodou? To byla taková malá nehoda. Dědečku, tak já jdu. Tentokrát moje prostěradlo nikdo neviděl. Vidíš to také? Vypadá to, že na to nevidí. Táhne kůň. Dědečku, tohle je ale jasný slon. No, tak táhnu kanonem. Dědo langure. Generál. To ale byl můj kanon. Dědečku, kdy vůbec máš ty brýle, co jsi měl ráno? Spadly mi ze stromu a nemůžu je nikde najít. Dědo langure, no tak si pořiď nové, ne?
Byl to dárek od kamaráda. Ty jen tak nenahradím. Vidíš, skoro jsem zapomněl. Mám se sejít s želvou na čaj. Příště to zopákneme. Dědečku, tudy se přece k želvě nejde. Co kdybychom tě doprovodili? To nemusíte. Vím kudy. Zdá se mi, že dědeček měl ty brýle moc rád. Vypadá to tak. Ale bez těch brýlí děda Langur přece nic neuvidí. To je fakt. Mám o něj trochu strach. Želvičko, co pak to dávají v televizi? Dědečku, to je akvárko. Poslední dobou nějak dobře nevidíte. To ano. Mít tak ty brýle, co jsem někde ztratil, tak z 800 metrů vidím, kolik je na stromě banánů. Jaké brýle? Ale ani mi nemluv. Hehe, jak bychom mohli dědečkovi pomoct? No... Novou hru? Tabulka na vyšetření zraku. Vážně? Já chci taky vyšetřit zrak. Není potřeba tak daleko. Není problém. V pohodě to zvládnu i odsud ze zadu. Vlevo, vpravo, nahoře, vlevo, dole. A já. Naprosto správně. Tak jaký mám zrak? Úplně skvělý, teto Vermilion. Je? Od teď budu tvá sestra. Nechte si vyšetřit zrak u pandy, rychle sem! Nechte si vyšetřit zrak u pandy, rychle sem! Nechte si vyšetřit zrak u pandy, rychle sem! Já taky, jak si taky nechat vyšetřit zrak? Mám, Stůj, já tam budu první. Teda vás tu je? Co to děláte? Vyšetřujeme zrak. Dědečku, nech se taky vyšetřit. To není potřeba. Já vidím dobře. Aha. Dědečku, my tu dneska nevyšetřujeme zrak. Hádáme hádanky. Hádanky ty já mám strašně rád. Taky mám rád hádanky. Já Zařeď se! Takže, podle našich pravidel hry, musíš mít na sobě tyhle brýle. Tak dobře. Tak, teď hádej, co pak to má Krtek v ruce. Kvak. Dědečku, to jsem já. Kvak. Tak další. No, je to televize? Já už vím, určitě je to televize. Špatně, další. Tak můžu bez obav sušit prostěradla. No, tohle je to... Banán! Je to banán! Gratuluji, správně!
Dědečku, jako cenu dnes dostaneš tyto brýle. Děkuju vám, ale já jsem měl raději ty své ztracené brýle. Ty se mi taky moc líbily. Líša, co se ti to tam blízká na ocase? Dědečkovi brýle! Nevzal jsem si snad dneska kalhoty? Pojď se na mě všichni tak dívat! Dědečkovi brýle určitě musel najít havran. Na. Ty brýle, co jste mi vyrobili, se mi taky moc líbí. Budu je tedy střídat. To je velice dobrý nápad. Ano, a moc ti sluší. A já ji musím pozbírat prostěradla. Lesem i loukou, řekou a cestou běžíme stále dál. Sluníčko svítí, kdo by se jen bál. S větrem letíme, hory vidíme, život je nádherný. Nejkrásnější však je naše přátelství. Lesem i loukou, řekou a cestou slyším radostný smích. Vidím jen úsměv na dětských tvářích. S větrem letíme, hory vidíme, život je nádherný. Nejkrásnější však je naše přátelství. Nejkrásnější je naše přátelství. Ahoj, ahoj, příteli můj, zastav se jen a chviličku stůj. Už se zase spolu setkáváme, my upřímné máme přátel. Krtek a panda. Párty černobílých zvířátek. Páni, ta voní. Pojď si hrát na schovávanou. Tak jo. Skvěle, jdu se schovat. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Hehe, to jsi ty? Tak, našel jsem tě, hehe. Omlouvám se. Viděl jsem jen černou a bílou barvu. Myslel jsem, že jsi můj kamarád. Tady máš květiny. Hehe. Kručí v bříšku. Určitě má hlad. Někde jsme tu měli láhev mléka. Nevíš, kde je? Tak. Ochutnám, jestli to nepálí. Co? Ale fuj. Je to dobré. Ano, nepálí to. Na. Oh.
Napila ses dost? Měl. Kde máš maminku? Maminka se ti ztratila? Dovedeme tě domů. Ano, ano. Ale já domů nechci. A proč pak ne? Jak to? Všichni moji bratři a sestry jsou krásně bílí jako sníh, jen já jsem jiná a hrozně škaredá. Maminka se o tebe musí bát. Přesně. Co je na tom špatného? Vždyť já jsem přece taky černobílý. Ty nemyslíš, že když máš na sobě tuhle bílý flek, tamhle černý flek, tak je to dost divné? Ale vůbec ne, právě naopak. Černobílá je přece velice elegantní. A co je nejdůležitější? Mám vlastní brýle. Super, ne? I tak bych ale raději byla čistě bílá, stejně jako ostatní. Zkusíme s tebe udělat bílou kočičku. Tak se pěkně vyspi. Chudák kočička, neměla by být smutná, že vypadá jinak než ostatní. A určitě by si měla víc věřit. Také by si měla najít víc černobílých kamarádů. Přesně. Měli bychom jí pomoct, aby se měla ráda taková, jaká je. Uděláme pro ní večírek černobílých zvířátek. Bezva nápad. Jojo, až uvidí, kolik má černobílých kamarádů, začne si pak věřit. Pozveme všechna černobílá zvířátka na světě. Kam to jdeš? Jdu vylepit plakáty. Večírek černobílých zvířátek u Heho. Cože? U Heho se koná večírek černobílých zvířátek? U Heho se koná večírek černobílých zvířátek. Večírek, tak to musíme jít. Ale Kuš, co pak jsme černobílí? A co budeme dělat? Co? To je nádhera. Počkej, ještě kousek chybí. A teď už jenom dorazí hosté. Kamarádi, proč pak stojíte venku? Pořádáte večírek černobílých zvířátek? Pořádáme, abychom zvýšili sebedůvěru černobílé kočičce. Chceme, aby přišla všechna černobílá zvířátka. My se s ní chceme také seznámit. Tak pojďte přece dovnitř. Ale... Na plakátu psali, že na večírek mohou jen černobílá zvířátka. Tučňák dorazil, ale dostal z toho horka úpal. A se přebyla zima a dostala z toho chřipku. Co budeme tady dělat? Třeba... Co pak se to děje? Černobílá zvířátka, černobílá zvířátka. Jak je to možné? Vy jste všichni černobílí. Vítej na tvém večírku černobílých zvířátek. Doufám, že si tady najdeš nové přátelé. Uh-huh.
Ještě někdo? Měli by tu být všichni. Je tu večírek černobílých zvířátek? Není tady moje kočička? Maminka! Kočičko, konečně jsem tě našla. Mami! Moc jsme se o tebe báli. Všude jsme tě hledali. Proč se nám vůbec utekla? Myslíš si, že černobílá není tak hezká jako ostatní sourozenci? Hlupáčku, vždyť maminka tě má ráda úplně stejně, i když vypadáš jinak. Maminko, odpusť mi to. Teď už si ale nemyslím, že vypadám jinak než ostatní, nebo že jsem škareda. Podívej, kolik tady mám černobílých kamarádů. I když nejsme černobílí, jsme pořád tvoji kamarádi. To jste vy? Aby tě ostatní brali, musíš přijmout sebe sama. Hlavně musíš mít ráda sebe sama. Krtečku, hehe, moc krát vám děkuju. Pořádně si důvěřuj. Vždycky budeme tvoji kamarádi. Ahoj. Budeme kamarádi navždycky. Kamarádi navždycky. Ahoj. Lesem i loukou, řekou a cestou běžíme stále dál. Sluníčko svítí, kdo by se jen bál. S větrem letíme, hory vidíme, život je nádherný. Nejkrásnější však je naše přátelství. Lesem i loukou, řekou a cestou slyším radostný smích. Vidím jen úsměv na dětských tvářích. S větrem letíme, hory vidíme, život je nádherný. Nejkrásnější však je naše přátelství. Duhová zahrada. Ahoj. Hele. Krtečku, postavíme si vlastní zahrádku. Tak jo, zahradničení mě baví. Budeme soutěžit. Třeba komu to rychleji a lépe poroste. Dobře. Hoďte. Hey!
honky. Nespat a rychle růst. Ahoj. Krtečku, myslel jsem, že mi ty výhonky začaly rašit. Promiň, chtěl jsem tě trochu překvapit. To je z tvojí zahrádky? Ano. Je nádherná. Přišel jsem tě pozvat na řetkvičkový dýchánek. Fakt? Super. Kde to bude? U mě na zahrádce. Mrkneme se tam. Páni, tolik květin. Jsi moc šikovný, krtečku. Hehe, pojď sem. Čeká se na tebe. Pardon, že jdu pozdě. Jdem na to. No, hehe, tobě nechutná řetkev? Myslím, že hehe mu víc chutná bambus. Že ano? Kde pak? Řetkvičky jsou výborné. Tak proč pak tedy nejíš? Říkal jsem si, máš tak pěknou zahrádku. Rostou ti tu nejen řetkve, ale také mnoho květin, krtečku. Tak já ti dám nějaké domů. Ne. Mám je raději takto. Hezky zasazené. Já bych se nejraději o tu zahrádku s tebou podělil. A jak to, že máme zahrádky na společné půdě, ale v té mojí neroste ani jeden bambus? Taky bych chtěl mít takovou pestrobarevnou zahrádku. No. Neboj, hehe. Něco s tím vymyslíme. Ahoj! Ahoj! Mějte se! Děkuji všem za pomoc! Počkám tady, než mi bambusové výhonky vyraší. Budeme se snažit a vyjde to. Nemůžeme to uspěchat. Jo. Ach jo. Hehe, jdu se na to mrknout do podzemí. Pozor! Co to je za signál? Tada! Hele, krtečku, co jsi tam dole objevil? Ještě jsem na to nepřišel. Taková hora kamení. Z té bych mohl mít opravdu překrásnou zahrádku. Pojď, vyzkoušíme to. Řeknu ti. Můžeš? Teď to je pořádná zahrádka. To je. Bez rostlince jí ale ještě nedá říkat zahrádka. Thank you.
se podívat na zahrádku. Tada! To je nádhera. Konečně vyrašili. Jak pak si to krtečku dokázal? Už jsem na to přišel. Ukážu ti to. Jo? Pojď. Jo? To jsou přece moje výhonky. Už to chápu. Nevyrašili, protože neměli kde zakořenit. Máš pravdu. Předtím tu byly všechny ty velké kameny. Výhonky přes ně nemohly prostě růst. Ale ty jsi všechno to kamení odházel. Skvělé. Tak les. Krtečku! A dešti ty výhonky pěkně zalije. No jo, ale stejně tomu ještě něco chybí. A co? Roste mi tu jenom bambus. Samá zelená. Zahrádka by přece měla být plná barev. Jaká pak je tohle zahrádka? Už to mám. Hehe, zavři oči a já tě překvapím. Už je to připravené? Překvapení! Jak jsi věděl, že mám hlad? Počkej přece. Voní jako bambusový plot. Udělal jsem do plotu díru. Přestalo pršet. Podívej se, duha. Tak teď už máme barevnou zahrádku. Máme tady fontánku, duhu, zeleňoučký bambus a květiny v barvách duhy. Tak to je fakt ta nejlepší duhová zahrádka. Naše zahrádka. Řekou a cestou běžíme stále dál. Sluníčko svítí, kdo by se jen bál. S větrem letíme, hory vidíme, život je nádherný. Nejkrásnější však je naše přátelství. Lesem i loukou, řekou a cestou slyším radostný smích. Tvářích. S větrem letíme, hory vidíme, život je na...